Teďka si dovolím pozvat Jakuba Haláčka z Unicorn University, aby nám řekl, jak to teda je. Dobrý den. Děkuju za úvod. Já nebudu ztrácet čas nějakým dlouhým představováním. Unicorn University asi znáte, pakliže ne, tak aspoň se dozvíte, že tam taky něco děláme, něco umíme. Jak jsem tady poslouchal předchozí prezentace, tak víceméně jako asi to nějak jako zabalíme. Nebudu tady říkat úplně něco nového v pár případech, něco zkusíme, když tak trošku jako doprecizovat. Ta přednáška by mohla být mnohem delší, tak já z toho vždycky budu vybírat spíš to zajímavé, nebo to, co jsem jako pochopil, že buď to chybí, nebo je potřeba doplnit. Tady máme krásného kočkopsa, protože čím jiným začít, než něčím, nějakou ukázkou toho, co to jako umí jako velmi dobře. Přesně ty okamžiky, kdy mám nějakou představu, není to popsaný, tak ta umělá inteligence to umí dobře vytvořit, což občas se vyskytuje, že ona pracuje jenom s věcma, které už jsou někde. Jo? Tady třeba se objevil takový ten, že jako používám už ten kód, který byl někdy vytvořený. Jo? Není to tak úplně pravda, ona vytváří jako nové věci. Jo? Nejenom to, že by si někde na internetu vyhledala úplně stejný řádek, stejný kód a jenom vám o tom skopírovala. Takhle to nefunguje, protože takovýhle kočkopsa prostě neuvidíte nikde jinde. To samý texty, to samý kódy a další jako aplikace. Já jsem tady chtěl spíš, protože ten generativní text a obraz, to asi znáte nejčastěji, teď se o tom nejvíc mluví, ale tam zase v tom jednom videu byla slečna, která říká, já to nepoužívám. Jo? Zcela určitě to používá. Ale ona o tom jako neví. Jo, prostě dneska, když si budete něco nakoupit, máte Alzu, máte prostě nějaký Zálanda a podobné věci, já se v tom moc neorientuju, ale někde jsem to slyšel a viděl jsem to na výpisu kreditní karty mý ženy, tak tam prostě to funguje úplně stejně. Prostě vám to nabízí už jako dopředu velikosti, který ví, že vy si objednáváte. Už vám to nabízí barvy, který máte radši, protože už jste si vyjednali 20 žlutých triček, no tak příští tričko vám nenabídne zelený, ale rovnou žlutý. Jo? Prostě a ví, jaký střihy máte rádi, jestli máte delší šaty, kratší šaty, otevřený boty, zavřený boty. Takže tyhle ty věci už jako používáte. V bankovnictví na to narazíte, ve zdravotnictví se to používá. To, co je dobrý třeba tady zmínit, že výzkum léčiv dneska funguje tak, že se prostě testují pomocí umělé inteligence nové sloučeniny na nemoci, které máme, anebo naopak se zjišťuje, že ty léky, které již máme hotové, tak můžou vlastně pomáhat léčit věci, které třeba na které se to nepoužívalo. Takže i tady vlastně my z toho benefitujeme už dneska a není to tak, že ta umělá inteligence, což ty časové osy tady byly, vznikla včera a teď je to hrozný boom. Jo, akorát máme dostatečný výpočetní výkon, že to můžeme dát do ruky lidem. Jo, dřív jste na to potřebovali prostě za pár miliard počítač, no a dneska si z mobilu pošlete dotaz do chatu GPT. V zemědělství, což nás může překvapit, prostě v Americe jezdí kombajny sami na poli, můžete tam lítat dronama, identifikovat, kde je potřeba něco zastříkat, přihnojit a podobně. Zase můžeme uspořit spoustu materiálů, můžeme prostě být efektivnější a nakonec ušetřit i nějakou energii, protože nebudeme hnojit prostě celý pole jenom tam, kde je to potřeba a tím pádem zase snižujeme třeba naši uhlíkovou stopu. Energetika, tam to je velký téma a do budoucna tam bude ohromný rozvoj s celou tou decentralizací sítí, tím, že si prostě lidi budou vyrábět doma, prostě pak budou někde větrní parky podobně. Teď co se stane, prostě někde zafouká, vím, že někde začne být za chvilku se smrákat, tadyhle začnou topit a celý tady to musí protýct. Jo, tady to si třeba neuvědomujeme, ale když vypnete elektriku, tak do 24 hodin jako v tom státě bude totální chaos. Bez elektriky zkuste si žít půl dne. Jo, myslím, bez jakýkoliv jako elektřiny. Prostě neuděláte vůbec nic v podstatě. Doprava, to se tady říkalo už několikrát. Jenom takový vlastně to očekávání, protože hodně často lidi si do toho projektujou to, co vlastně jsme dostali. A zase už to tady bylo, já na to jenom navážu. Vytvořit nějakou jako vlastně umělou lidskou bytost, ta touha tady byla jako historicky vždycky, už to začínalo někdy v tom starověkém Řecku a podobně. To, co my známe a mám to tady daný, tak vlastně i golem byl vlastně taková představa nějaký jak umělý inteligence. Jo? Hodíte mu do toho čela šem, no, teď mu jako začne něco dělat. Čo? Asi z dnešního pohledu my spíš máme projekci toho robota, ale samozřejmě ty lidi v té době neznali ty technologie, ta mechanika nebyla taková, takže jejich představa byla nějaká jako asi ten golem. Pak tady je turecký šachista, což jako to, na to se koukněte někde na Wikipedii, to si přečtěte, to bylo super. To bylo vlastně taková první jako umělá inteligence, jo, takový jako mechanický strojek, seděl za stolem a vy jste s ním mohli hrát šachy, jo, a on většinou vyhrával.
což bylo jako wow, jo, v 18. století udělat takovýhle jako, takovýhleho robota, co prostě mechanicky s váma hraje šachy, ještě u toho přemýšlí a vyhrává, to je bomba, jo. No, pak se zjistil, že oni do toho strčili takovýho malýho skřečka, který ty šachy uměl hrát a ovládal to člověk, takže to byla jako umělá inteligence jenom jako navenek, ale vevnitř byl strčený člověk. Jinak RUR, tady možná zmínit, tam je nějaká definice slova robot, co dneska známe, a právě to propojení toho jako robota, toho mechanického, nějaký mechanický konstrukce s nějakým jako rozuměním, porozuměním a schopností vykonávat ty činnosti samostatně, tak to je to, co dneska vlastně jako, o co se snažíme. No a Turing a Turingův test, jestli jste viděli Enigmu někdo, tak to je o Alanu Turingovi, což byl vynikající britský matematik a pomohl vlastně zachránit jako Evropu od nacismu, protože rozlouskli Enigmu a tím pádem měli přístup k informacím během druhé světové války. A ten Turingův test znamená vlastně to, že vy máte na druhé straně, prostě máte nějakou přepáčku a na druhé straně buď to člověk nebo stroj, a vy s ním komunikujete a máte zjistit, jestli to je stroj nebo jestli to je člověk. Když se to testuje, někdy vyhrajete, někdy můžete prohrát, záleží, kdo je na druhé straně, ale dost často, když máte nějaký, třeba dneska už to funguje, že máte nějaký linky, jo? Když zavoláte, já nevím, nějakého operátora, tak se s váma někdo chvilku může bavit a můžete po chvilce až zjistit, že vlastně jako tam nesedí člověk, jo? Ale ta imitace hlasu a všechno, tak on třeba na začátku odpovídá velmi dobře. Znáte chatboty? Jo, začnete si psát na nějakém webu, hele čau, tady to prosím tě, jako jak tohle, on vám odpovídá a najednou položíte složitější dotaz a on skončí a řeknete, aha, jo, tam jako nesedí člověk. Jo, tak v podstatě tohle je Turingův test, který nám jako pomáhá odhalovat vlastně, jako jestli ta umělá inteligence už je fakt inteligentní. Jo, protože dokud ji odhalíme, tak je to jenom furt umělý, ale pak, když by prošel tím testem dobře, tak už můžeme vlastně to považovat i za inteligentní věc, entitu. Ty naše očekávání, kde dál se sformovaly, tak jako se, tady máme celou řadu různých filmů, kde se objevují ty umělé inteligence nebo roboti a podobně. Vždycky si všimněte, že buď to je nějaký superinteligentní počítač, což jako tam dneska i spějeme, nebo tam dost často, že jo, máte, nebo Terminátora a podobně, tak máte vždycky jako nějakou humanitní věc, která je chytrá. Jo? A teď jako my, jako tady je nějaká umělá inteligence, která třeba prostě řídí ty přenosové soustavy a toky elektřiny, ale není to ten humanitní jako robot. Jo? My furt čekáme na toho člověka, který s náma bude chodit a promlouvat. Přitom ta umělá inteligence je prostě všude možně jinde a ani o tom nemusíme vědět. No a teď ta otázka vlastně, jako jestli tu umělou inteligenci, nebo co to je, nebo jak to máme, tak tady bych odkázal, doporučuji přečíst článek, kde od Jerona Leniera, který vlastně říká, že jako ne, jo, že prostě jako, a kdo s tím pracuje, tak opravdu jako zjistíte, že je to spíš jako nástroj. Jo? Já vždycky říkám, jako když o tom mluvím nebo přednáším, tak vždycky říkám, že to je jako akcelerátor těch vašich věcí, že vám to má zefektivnit činnosti a ušetřit čas, ale není to něco, co vás jako spasí. Jo? Tady předchozí přednáška, že je to těžký odhalit třeba. Když pracujete nějakou dobu s těma generativníma nástrojema na ten text, tak přednedávno mi poslala kolegyně nějaký text a koukám na to, říkám, to je divný, ne? To, jako, to asi nepsala ona. Tak jsem se hodil, že do nějakého checkru a vyplivlo mi to, já nevím, 97% AI, 3% human. Říkám, tak super, takže jako, není to tak, že vy napíšete se, nebo necháte si napsat seminárku, že na to nikdo nepřijde. Za prvý jsou na to checkry, ty budou zabudovaný v těch nástrojích, takže vy to pošlete učitelovi, já jim se tam rozsvítí červená, sorry, máte podvod a jdete ze školy klidně. Může to být takhle nastavený. A zároveň, když to někdo čte, tak to pozná. Prostě po nějakém čase, když si těch vygenerovaných textů a obrázků prostě nakoukáte a přečtete hodně, tak to zjistíte. Jo, takže, sorry, mám pro vás blbou zprávu, není to tak. Jo, takže jako nepodvádíte s tím, že ono se na to přijde docela jednoduše. Co třeba tady, jako máme tu GPT-4 dneska, 4 Turbo, 128 000 tokenů a tak dále, tak to, co je důležité si uvědomit, že vlastně to jako tady se nevyhouplo, že teď jsme jako něco jako vyrobili, jo? Tyhle věci prostě se věděly vždycky, pracoval jsem na to prostě roky a je to jako neuvěřitelné množství efortu lidský práce, ale zároveň taky vy, jak jsem už o tom mluvil, potřebujete na to obrovský výpočetní výkon. Jo? Jako nechtějte si představit, co potřebuje ten OpenAI za stroje, kolik to sežere energie a kolik to stojí v tom provozu měsíčně, aby vůbec jako vy jste si tam mohli poslat dotaz, hele, napiš mi tady seminárku, jo? Jako, do budoucna samozřejmě tohle to bude zásadní, jako jak to vlastně celý ufinancovat, protože to není až tak jednoduchý jako provozovat. Pojďme dál. Teď jsem si přepnul víc. Tady jsou nějaké odkazy na články, které prostě řešili, co s tím vlastně, jo? Protože najednou jako tady bylo, že v Itálii to chtěli zakázat,
nebo to zakázali dokonce nějakou chvilku, jo, to je jenom jako ukázka toho, že ty politici jako jsou poměrně lidi nedovzdělaní, protože jako zakázat GPT, jako jak to máte zakázat, jo, tu myšlenku prostě, co je umělá inteligence, nezakážete, to jako asi kdyby se někomu nelíbilo, že mu nevychází státní rozpočet a zakázal sčítat jako, jo, v tom státě, tak nevím, jak by to vyšlo. Každopádně dají ty velké otázky, že to krade, že to jsou autorský práva a podobně. Docela dobrý, že jsme tady dneska. Už to tady zmiňovali předřečníci. Včera vyšly aktualizovaný Terms and Conditions, který byste si měli pečlivě číst, když si něco jako pořizujete. A tam už se s tím vypořádávají. Za prvý, nepouštějte tam obsah, který je kradený. Za druhý, vy jste zodpovědní, co tam strkáte, takže pokud vy byste tam strčili nějaký ukradený text, tak je to vaše chyba. Zároveň oni tam jako ty výstupy, tak tam upravují autorství, na co máte autorský práva. A zároveň, protože my jsme tady v Evropské unii, tak v Evropské unii je to nařízení, že to musí být s možností neposílat ty data ven. Takže když byste s tím pracovali, tak si tam uděláte fajfku, že nechcete, abyste to posílali k ním a žádný data nezdílíte, čili nedochází k tomu, co dneska lidi si stěžují. Hele, já bych s tím pracoval, ale on si to přečte Microsoft. Jo? Tak to nemusíte dělat. Sami oni tam udělali nějaký jakoby štít prostě na tu ochranu autorství, takže dneska jako opravdu tohle z toho, tomu se hodně věnují, aby to bylo, aby vlastně nedocházelo, nebo aby nedošli do tady toho stavu, že by se něco zakazovalo nebo nějakým způsobem zakázalo používat. Takže tyhle ty obavy, které tady jako i zazněly v těch předchozích přednáškách, jo, jako pracuje se na tom velmi intenzivně, jak jsem říkal, tyhle ty nové podmínky vyšly včera. Je to docela horká linka. No, tím jsme řešili autorský práva, to už dneska jako je docela, nebo v tady tom konkrétním třeba modelu, o kterém jsem mluvil, to je docela vyřešený. Fikce, realita, to už tady jak bylo zmíněný, deepfake a podobně, a když jsem byl na té předchozí přednášce nebo tady tom té konferenci, tak dost často my uvádíme příklady, že tady je nějaký já nevím, Donald Trump, jo, jestli jste viděli, Toma Cruise, Tom je, ne? Jo, dobrý, pardon. A další takovýhle slavný osobnosti a super, jo? Jako oni si dělají srandu s Trumpa a tak a udělali jako jeho fake. No ale tady ty fakey dneska jako děláte, jako, to už musí odborník mít na to nástroje, ale vlastně jako v okamžiku, kdy ta zase technologie pokročí, dostane se do ruky lidem, tak to můžete udělat s kýmkoliv. Jo? A teď jako vemte si, že vás samotný by někdo použil do toho deepfakeu. No, prostě jako udělá nějaký plakát v nějaký pozici nebo nějaký situaci, která se vám velmi nelíbí a vylepí s tím celou školu nebo celý město. No, takže tohle to samozřejmě jako je riziko velký a myslím, že tohle bude ještě jako to bude bolet mnohem víc než ten chat GPT a testy a seminární práce. Závislost na technologiích, to tady vlastně jako malinko jako bylo naznačený, že teď jako my máme něco v ruce a můžeme s tím pracovat. Na druhou stranu, já bych to jako, když jste všichni studenti a máte před sebou jako kupu studia, prostě nějakou budoucnost, spíš bych to jako položil tak, že uvědomte si, že to, co umějí ty stroje, tak na to vás potřeba nikdo nebude. Jo? Je hrozně jednoduchý, když dostanu test z matematiky, tak si to vyfotit, co to je fotomatik nebo něco takového, si to vyfotím, ono mi to hodí postup, to se na to vyzrážu, odezdám to učitelovi, mám to i s postupem a vyhrál jsem nad ním. Když tohle budete dělat dost dlouho, tak bez toho fotomatiku už neuděláte vůbec nic. Nedej bože, když se vám vypne telefon, tak si nespočítáte účet v hospodě, kam někdy budete možná chodit, nevím. A vlastně. Ale je to činnost, za kterou vás nikdo nezaplatí v tom životě. Prostě to, co může udělat ten stroj, bude dělat ten stroj, protože bude jednuž jako levnější a dost často taky jako neodmlouvá, jo, a nemá dovolený a tak. Vy vlastně, když se máte ty věci učit, tak jako ta technologie vám má pomoct s těma věcma, ale vy je musíte umět, abyste mohli udělat ten krok dál. To, co ta technologie neumí, tam, kde budete nenahraditelný. A dneska se právě nejvíc mluví o tom, že to je buď to nějaký problém solving nebo kreativita, která je ta věc, která vlastně jako bude odlišovat furt ty stroje a lidi. Pojďme dál, ať nepřetejká moc. To, co je potřeba říct, a když my jsme vysoká škola, tak aby jsme tady do toho dali něco taky od nás, je to kombinace několika oborů. Kdyby to někoho zajímalo, jak to funguje, tak prostě potřebujete umět statistiku, matematiku, nějaký programování, matice, derivace, vektory, to jsou všechno věci, které prostě bez kterých by to nefungovalo. Takže když vás někdo bude učit matematiku, je to třeba k tomu, abyste mohli pracovat s takovýhlema věcma. A zároveň docela dost jako doporučuju, nebo i mrkněte se někde na vysvětlení, protože tady se zazněly neuronové sítě, strojové učení. Jsou populární naučné videa, mrkněte na to, jak to funguje, protože pak zjistíte, co vlastně od té technologie taky můžete dostat. Jo, dost často ke mně někdo přijde a říká, hele,
všude o tom píšu, a to kravina, ono to nefunguje. Jo? Já říkám, co jsi tam dál? A říkám, to nemůže dostat. Jo? Prostě typicky ChatGPT je jazykový model, umí pracovat s textem. Když chci básničku, dostanu básničku, když chci přepsat text, přepíše mi text, ale neudělá logickou úvahu. Jo? Když mu tam dáte, typicky zadáte, řekni mi, kdy je průměr větší než medián na nějakým datovém souboru, to je složitá jako logická úloha, kterou prostě on neumí vyřešit. On vám řekne, že v tomto případě medián je větší, protože je to sedmička než průměr, který je 15, což jako odhalí i dítě ve třetí třídě, že to je blbost. Jo, takže jako i vědět, co to umí a kde jsou ty meze, co vám to může dát, protože vy tomu taky musíte nějak věřit, musíte si ověřit ty data. Když se slepě budete soustředit jenom na tu technologii, tak vy nebudete vědět, jestli ta technologie vám nelže. A oni ty modely dost často lžou. A proto prostě se máte ty věci naučit nejdřív sami. To, co tady máme jako rychlé ukázky, já teda to nebudu tady pouštět celý, tam to druhý video skočím, že už trošku přetejkám časem. Tady to dělají studenti, prostě v nějaký semestrální práci. Jenom abychom si měli představit, že ta AI občas to vypadá, že to je nějaká velká věda. Jo, ve finále prostě tady to si naprogramují studenti za chvilku, vypouštíte auta, oni se učí jezdit v bludišti, jo, nejdřív se jich spousta vybourá a každým dalším během se trošku naučí víc a víc a už vidíte, že potom jich tam dojede někam nebo v té jízdě pokračují díl a díl. Tady druhý, to jsou piškorky, to nebudu už pouštět, ale jak jsem zmínil, pochopit to, jak to funguje, aby jsme věděli, kdy to můžu použít a kdy mi to dá správný výsek a kdy naopak jako už to je na mě a musí být jako já ten, kdo něco zhodnotí. Kritické myšlení se zmiňuje v českém školství už asi 25 let, tady i dneska vidíme proč. Musíme jako mnohem víc to bude záležit, abyste si byli schopni ověřit to, co jako dostáváte, co vidíte, co čtete. Dneska, když budete někde na sociálních sítích, budete v nějaké skupině, komunitě, může se vám něco psát, 100% z toho může být napsané nějakou umělou inteligencí. Jo? Musíte prostě ty věci posuzovat. Samozřejmě vědět taky, že to není jenom to, co mi dá ta umělá inteligence pravda. Vy musíte to jako umět vyhodnotit, protože to, co vy se od ní dozvíte, to se někde napsalo. Ale taky může to být to, co všechno se napsalo, taky nemusí být vždycky úplně pravda. Příprava na změny, to je jako poslední, tam byl bod a to teda, když jsme tak v takovémhle formátu, kde tady je spousta studentů, tak jenom ze života a z praxe, jo, já na to asi nevypadám, ale jsem o malinko starší než vy. Když jsem chodil já na základku a postupně na střední, tak vlastně začínaly být počítače doma. Jo? Jako já, když jsem byl malej na základce, tak počítač doma ještě nikdo neměl, což vám zdá divný, ale fakt jako takováhle doba byla a nebyl to pravěk. Pak začal být internet. A pak začaly být ty počítače víc dostupný, internet, programy a blablabla. Ty moji spolužáci a vrstevníci, kteří tohle chytli, tenhle trend a věnovali se tomu a pochopili to, uměli to používat, tak jako drtivá většina nebo téměř skoro všichni z nich skončili o malinko líp než ta část, která prostě tenhle ten trend vlastně nechytla, nepochopila. Dneska tady to je vlastně taková jako další změna. Když byl prostě internet, já jsem říkal, to je skvělý, nemusím jezdit do knihovny, někde na internetu si dohledám informace a něco se naučím. Tohle je další takovýhle velký milník a je dobrý to sledovat, věnovat se tomu a nebýt jako ta paní na ulici, který se to netýká. Díky za pozornost. Díky moc.